Takže já jsem vynechal oběd, takže nevím, jestli jste měli desert. Nicméně, pokud jedete k babičce, jak třeba jezdí Roman, tak u Romanovy babičky to vypadá nějak zhruba takhle. Jo, prostě přijedete a ke kafi dostanete prostě 50 koblih. A na začátku disclaimer, nejsem žádný doktor, tohle to není žádná medicínská zdravotní rada, žádný doporučení, je to jak moje zkušenost. Jo, takže si to neberte, a tady žena od Petra, když tak se tady je, tak odpustí, když tam budou nějaký nepřesnosti. Čo, všichni, dneska ráno jsme byli běhat, a teďka, že jo, ten běh typ na J-Open Space ráno, prvních 5 minut vypadá zhruba tak, že všichni vyjdou z hotelu a čekají, se připojí ta GPSka na těch hodinkách, na těch telefonech, a snažíme se všechno měřit, že jo. I Petr, že jo, ukazoval, já nevím, z čeho byl ten graf, vypadal to skoro jak z Grafany, jo. Takže se to snažíme prostě všichni všechno měřit, aby jsme o tom měli přehled. Protože jedno takový dogma říká, že když to neměříte, tak to nemůžete zlepšit. No a jedna z takových věcí, kterou si můžete měřit, mimo vlastně ty hodinky, tak je hladina cukru v krvi. Máte takovýhle čip na ruce, který si bodnete přímo jako do těla. Je tam taková, když si to aplikujete, je tam taková jehla, ale nemějte strach, pak tam nemáte zabodnutou jehlu, ale je tam takový jako drátek. Ano, máte drátek. Já jenom tady doplním, neměří to přímo z krve, měří to nějaký jako mezi svalovýho prostoru, což pak má nějaký jako důsledky, a o tom se ještě pak můžeme pobavit. A teďka vlastně proč to měřit? Ten vlastně ten cukr v krvi nebo glukózu. Jedna z věcí je, co se ukazuje, a nebudu tady rozebírat, jaký jsou ty důvody, že vlastně lidi, kterým je diagnostikovaná cukrovka, tak v čase jako roste. Já můžeme tady mít jinou přednášku o tom, proč tomu tak je, ale od toho tady dneska nejsem. Druhá věc je, COVID jsme tady jako zažili všichni, ve smyslu jako toho, co se stalo. Předpokládám, že tak minimálně půlka z nás si tím COVIDem prošla. A některé studie ohledně COVIDu ukazují, že pokud jste měli COVID, tak máte vyšší šanci na to mít cukrovku. Jo. A když si přečtete všechny chytrý knížky o stravování, tohle je zrovna z Melvillu vlastně, tak ve všech těch se píše, že nějakým způsobem to, jakým se moderní společnost stravuje, tak vede k nějaký inzulinové rezistenci. Petr o tom taky mluvil, měl tam toho kompletního průvodce půstem. A tam to je zmíněné. A všechny ty knížky nějakým způsobem popisují, co s tím. Ale když neznáte tu hladinu, tak vlastně nevíte, jako co s tím. Tady to ukazuje vlastně a nějaký jako ten ideál, to je v tom zeleném, já pak ukážu konkrétní čísla. A měli byste vlastně, když v průběhu dne jíte, tak byste se měli pohybovat v nějakým jako rozumným rozmezí a neměli byste z něj vybočovat. Neměli byste z něj vybočovat nahoru a ani dolů, protože pak se můžete dostat do nějaké hypoglykemie, která taky jako není pro vaše tělo ideální. Jednu věc, kterou já tady dneska, o který nebudu mluvit, je pokud jste atlet a tady to řešíte na atletický úrovni. Já mám kolegy v práci, kteří jezdí na kole šílený vzdálenosti a ty to řeší jako z jiného pohledu a ty se snaží mít tu hladinu jako vysoko během toho závodu, aby prostě měli dostatek té energie. Ale to je tady jako mimo to, o čem dneska mluvím. Tak. Teďka proč to měřit a jaký s tím můžou být, nebo jaký hodnoty byste měli mít. Tady to je z toho mýho měřáku, který mám tady bodnutý na ruce. Nebudu se tady slíkat, abych vám to ukázal. A můžu vám pak ukázat, jak funguje přímo na telefonu. Tak tohle je graf nějakého mýho běžného dopoledne. Já ještě tady doplním. Já jedu intermittent fasting, takže jim zhruba jednou denně, o víkendu dvakrát, to je ta otázka od Romana na ten vlastně ten sociální okolí, že vás tlačí do nějakých jako věcí, které ne nutně musí být kompatibilní s tím, jak chcete mít životosprávu. Ale tohle je nějaký moje typický jako dopoledne.
A teďka, jak jsem mluvil o tom, o té cukrovce, tak pokud máte tady tu hodnotu, nebo takový ten běžnej, kdy vlastně jste v té fázi toho půstu, tak je to v pohodě. Pokud tu hodnotu máte pak, která se blíží jako k té křivce nahoru, a to tady vlastně můžu ukázat, což je někde tady, tak už máte jako náběh na tu cukrovku. A pokud už to máte jako v průměru nad tím, tak vlastně máte cukrovku a čím víc to jde, tím víc pak máte ty zdravotní problémy, které plynou z cukrovky. Tak. A teďka já jsem tady tu hladinu cukru si měřil měsíc v červenci a teďka vlastně druhý týden teďka jako v září. Můžete si to měřit jako furt, konstantně celý rok. Ještě s tím jsou pak spojený nějaký náklady, to až ke konci. Ale zajímavý poznatky pro mě z toho byly. Ráno, typicky dost lidí říká, já mám ráno nízký cukr. Můj poznatek je, že, nebo i co jsem čet, že vlastně to tělo funguje tak, že ráno vy, když se probudíte, tak ten cukr, co máte uložený v játrech, tak vám ty játra pošlou do krevního řečiště a pomůžou vám se jako zbudit. Jo, to je vlastně tady ta moje křivka, tady jako ráno mám takovýhle typicky a prostě spike nahoru. Druhý je vlastně půst, což jsem ukazoval i v tom předešlém, tak to prostě když nejím nebo během dne, tak to vypadá zhruba takhle. Další otázka, třeba pak třeba dostávám na ten půst, je, jako jak jsem schopný s tím jít běhat. Jo, tak ta křivka toho cukru třeba pro mě takhle v té krvi vypadá i třeba jako po 48 hodinách jako půstu. Jo, že tam ty zásoby jsou furt jako dostatečné. Třetí je, a když máte nějakou aktivitu, tohle zrovna z dnešního rána, tak vlastně to tělo, abyste měli tu energii na ten začátek, tak zase ty játra vám tam prostě střelej tu dávku, abyste měli dostatek té energie. Tady pak se to jako dost liší podle té intenzity. Tady ty grafy během toho běhu můžou vypadat dost různě. A tohle to je zrovna jako dneska ráno běh s nízkou intenzitou, takže tady to jde normálně jako z krve. Ale pak, když máte jako vysokou intenzitu, tak ten graf tady může vypadat daleko jako šíleněji, že ty játra vám to tam jako posílají daleko díl a tak. Spánek. Během spánku to teda ta křivka vypadá daleko divočejší, než když to třeba porovnáme s tou denní. Tam se to jako fakt hodně mění podle těch fází, jaký jste spánku. Ale co jsem vypozoroval, že v noci, pokud se mi stane, že mám jako nízkou hladinu cukru, což tady je třeba jako vidět, že je pod těma 70, tak ráno cítím, že jsem se špatně vyspal. Jo, párkrát se mi to stalo, není to jako u mě nějak běžný, že bych měl nízkou hladinu cukru přes noc, ale vždycky, když jsem to měl, tak ráno jsem se cítil fakt jako nevyspalý. A poslední tady je, že pokud, neříkám, že to je nějak zdravý, ale pokud pijete nápoje s umělýma sladidlama, tak vlastně na ten cukr v krvi to má nulový vliv. Nebo i kafe má nulový vliv. Pokud si dáte kafe s mlíkem, tak záleží, kolik toho mlíka si tam dáte a jakýho. A pokud si dáváte normální běžný mlíko, tak je to docela v pohodě. Pokud si dáváte ovocný a tady ty vlastně jako rostlinný mlíka, tak tam u některých tak ty kalorie jsou, nebo ten cukr je poměrně vysoký, takže vám to může vystřelit. Tak, kolik teďka stojí, tato vlastně sranda stojí? Jo, já jsem říkal, že já jsem to měl měsíc a teďka to mám 14 dní. A ty možnosti vlastně na tom trhu jsou dvě. Můžete si koupit samotný senzor, prodává se na lékárna.cz, jediný e-shop, kde to jako mají a stojí 1750. A ta firma, co vyrábí ten senzor, tak má takovou fakt základní aplikaci, ale proto, abyste prostě zjistili to, o čem jsem tady mluvil, bohatě jako stačí. Ten senzor vydrží 14 dní. Je to kvůli tomu, že tam dochází k degradaci toho měřiče, plus ta baterka, abyste tady nemusel mít prostě nějakou obrovskou powerbanku, tak ta baterka tam je fakt jako malá a nejde samozřejmě jako měnit, protože to je jako medicínský zařízení. A k tomu pak existují aplikace, jsou asi dvě nejznámější, jedna je Berry a druhá je Super Sapiens.
Ten rozdíl je, že Very má vlastně jako subscription, která je docela drahá, což je 40 euro měsíčně, plus si musíte zaplatit ten senzor. Jo? A k tomu doplním, že vlastně lepší je si koupit ten senzor tady u nás a pak si dát tu subscription, než si kupovat senzor od nich, protože ten je fakt jako přepálený. Jo? Je, bych téměř řekl, jednou tak dražší. A poslední, vlastně Super Sapiens, ty mají vlastní senzory a tam si vlastně koupíte jenom ten senzor, ten stojí 2000. Vlastně v rámci toho senzoru máte jako tu subscription. Tak a poslední, pokud vás tohleto téma zajímá trošku víc, tak já jsem teďka rozečet tady tuhletu knížku a vlastně ta autorka tam popisuje, jaký jsou ty problémy s tím s vysokou glukózou v krvi, ale zároveň tam popisuje, že například, když trošku upravíte pořadí, v jakém jíte jídlo, tak to může vést vlastně k lepším výsledkům toho, že ta křivka vypadá takhle, než že tam máte nějaký jako spajky, který já tady zrovna mám jenom teda u toho běhu a ne u jídla, ten jsem tady zapomněl dát, ale stane se vám, že vám to prostě to jídlo, vám to může vystřelit prostě několikanásobně oproti tomu, co máte běžně. A ještě já se teda vrátím, protože ten cíl, dochází nám čas, a protože ten cíl je vlastně, že byste se měli držet prostě v nějakým, jako měli byste tu křivku mít sploštělou a neměli byste tam mít moc velký jako výkyvy ani jedním směrem. Takže děkuji za pozornost a to je ode mě všechno.